Sakra, to nesu na zádech. Já to nesu zden do nazádech. My si nemusíme, jako my jdeme dělat si číst briefing vlastně, že ješ, víme. Ne, musím si to přečíst, já ti nesu na zádech jednu část a ty druhou, budem si povídat. Vás pustí jenom dvě technické věci. No cože, ještě? M113 teoreticky plavou, nicméně jiný jednotky nám zahlásili, že se jim jich pár utopilo a že se jim zapadávají v rejžových polích, takže jak hluboká řeka, tak ty zatopený rejžový pole jsou místa, kterým se řidiči bych asi chtěli vyhnout. Protože okay. Nemáme žádnou těžkou mašinérii, co by je vytáhla sebou. A taky dávajte pozor, v terén je náročný, cesty jsou úzký, je tam spousta malých překážek a M113 velice rychle a nečekaně zatáčejí a následně se převracejí, takže je potřeba jezdit opatrně. Radši pomalu a opatrně, než to někde valit a dělat salta. Jacob, Mucha. Várek, přitom. Jacob, kde? Mucha? Jo, trojka. Tak je robit si úplně triviální věc, že je v ledánku. Ale ne. Bylo nám odvolení dano za úkol vystoupit na budu Aberdeen a to znamená, že uděláme kolonu a bude jednička, dvojka, trojka pěkně za sebou, každý si vezme svůj M113, kterou máte předělenou, ZUL 1, první družstvo, ZUL 2, druhý družstvo a tak dále. Dando? Pěkný, je to pěkný, ale... Slyšíme tvoji domácnost, Dendo. A zrovna tam bylo nevhodný to, že se nám družstvo rozpadá. Tak. A ten úkol bude úplně jednoduchý. Jednička v podstatě se dojede na Broad Bristol a začne ten první jakoby zajišťování. To znamená, že jednička vzhledem k tomu, že jde první. Tak to si tam vystoupí na budu Aberdeen a se snažit to tlačit po té západní straně té silnice a v podstatě, aby první nahlídla z toho budu Bristol na to, co nás tam čeká nebo nečeká, nebo jak to bude vypadat a po případě začala krejt ten postup dvojky a trojky. S tím, že trojka pokud možno vyjede nahoru se 113, pravděpodobně to nebude možný, takže pojede dál po silnici a její vlastně úkol bude dojet na bod Dover, odkud bude krejt dvojku. A dvojka bude prostředkem silnice prakticky napřímo. A bude doufat, že je nedostří na sračky, než se dostane na bod Edinburgh, kde potom se začnou podle toho, jak bude, v jakém stavu bude dvojka, tak buď bude pokračovat na bod Fairham, anebo jí doplní trojka a trojka bude zajistit bod Fairham. No, to je zatím takovej hrubý plán. Nějaký dotazy, připomínky? Dvojka. Posílej. Já počkám na bod Aberdeen, než se nasune, minimálně než mě předjede trojka a než se jednička nasune na ten Bristol. Je tak? Potvrzuju přesně tak. Jo. Jednička, otázka ohledně M113. Předpokládám, že na bodě Bristol nás ještě může kryt, nebo respektive může kryt tu vesnici, ale jak se pak budeme přesouvat na ten druhý bod, tak tam už asi nedovezme, aby nám nezapadla. To je naprosto, tady ten bod myslíš, jo, na seru. Ano. A to bude jenom jako s ohledem na to, že tam můžeš třeba poslat nějaký tým, kde by si mohl vidět líp na ten Fairham. Je to jenom čistě jako nápad, jo, vůbec to nějak neber úplně v potaz. Myslím si, že by možná teoreticky šlo jít, tady vidím, ty rejžový pole jsou docela zaznačený. Možná to půjde tady potom v okraji toho rejžovýho pole. Ale nevím, dokážu si to představit, jak to vypadá zatím pořádně, takže... Jasné, mně to přijde jako dobrý nápad, je prostě dostat do kleště a napadnout ze severu, ale pak tím pádem naše M113 by byla teoreticky volná k podpoře nějakého jiného družstva. A nechte si ji u sebe, já nechci vůbec slyšet v nejlepším případě ty M113 na velký vysílačce, jo, řešte si je sami osobně, kde budete potřebovat. Myslím si, že z Budubristov budete mít hodně kontaktů směrem na západ. Tak ještě někdo něco? Jo, ten minometný tým, to si vyřešíme až v mapě spolu, není potřeba, aby to všichni slyšeli.
takže nikdo okay. Jiný dotaz. Ještě já tam, co se týče toho Edinburgu a toho dobíjení mostu, já to tam budu tlačit, i když tam, jakože už, když budu mít jedničku na Bristolu a trojku na Dovru, tak už se docela asi budu bát sám, jako pohnout se z toho Edinburgu. Jo, ne, proto říkám, v jakém stavu budeš na tom Edinburgu a podle toho buď ty zůstaneš na Edinburgu a trojka ti jakoby půjde z jihu dobít ten Fareham, anebo nebo budeš to dostatečný síla, budeš dobít bod Fareham a trojka tě doplní na budu Edinburgu. Jedno z toho se stane. Rozumím. Potom se bude, jasně, potom se bude popřípadně nějak postupovat na bod Glasgow, ale to záleží podle toho, jaký budou síla ty družstva. Takže za mě všechno, jestli nikdo nic teda, tak to můžeme pouštět. Jo, ještě připomínám, komu se to bude sekat, snižte si dohlednost, není potřeba víc jak kilometra. Ještě dotaz, fanové, jsou tam civilisti? Co je to napsaný v briefingu, můžou být. Tady někdo nečte briefing. Že to zrovna hovoří. Pouštím. O něm to víme. Pojď, východ, kilo. Zenda, kilo. Tu, za tebou. Počkej. Jenička, jdeme na východ. Já se už umím číst, ale koordináty. No, Roši, poslucháme, pane. Jo, pojďte tady po straně. Jo, jdeme, Zdendo, za velitelem. Jo, jdu, nebo jdu za tebou. Fano? Máme tu M113 vlastní, že jo? Jo, my máme číslo 4. Jo, to je to poslední. Dobrý ksik, Zdendo, konečně vypadá, dobře, do piču, se květi tohle dořekl. Okay, super, takže váš úkol bude aktuálně jet z HQ a líbil se mi bod Cambridge, možná někde jako dál východněji vodnější. Takový jiný likorský povstání, kamarád. Jo, pracuje se na tom, ale teď práce, rodina a hudba do toho teď hraje. Ale neboj, mám to rozdělené. Ale tady by se hodila ten můj rotačák, co mám vždycky na základě výcvikové. To je dobrá muzika, to je oldschoolová ze 72. 49, ne věrko, 49. Tak to vypadá na dlouhý přesun, to je podle té rychlosti. Ujeli jsme asi 150 metrů. Nech se užívat muziku, disciplinu, tady žádný hajdíčka nejsou, tady si ho tady stále. Panova kytar. Příští strumy. Já slyším paní obyčí, než nehrá na kytáru. To nevadí, ale podívej, ten prst od těch pružinský ter má pěkný červený. Typická panovina, že? Přesně tak, vole. Což je jenom velitelská minometka. Všechny tady se budou rozprášit. Ještě, že nemáme heli, kdyby tím byl crash, aby jsme nezřešili ani mimo. To bůh, jo. To je tvůj Forest. A ve vrku je takhle, jo. První a Forest Gump, rozumím. Já jsem ten nekej, vole. Krevety můžeš udělat jakkoliv, kámo, vole. Na másle smažit, vole. Jak si se tam vyškrabal? Ale kilo HQ si může na naší věc stoupnout na to 13, jestli chcete. Stoupnout? A jsou tu hadi. No, vidíš. Je problém vyřešen. Tak šup. Za mě je taky super krásná mise, zopakuje to, co minulé. Jedničkou plně famozní tým, díky moc všem. Na začátku, jak jsme postupovali na ten jich, tak tam měl Vladádek dobrý nápad potrnout se rovnou na ten alternativní bod, protože si myslím, že jsme to celkem hezky pokryli. Tam úplně v klidu bezproblémově. Pak jsme se přesunuli na ten most, který jsme prošli taky bez kontaktu, díky tomu, že už tam většina věcí byla podle mě vyřištěna od té dvojky, trojky, je tak v pohodě. Následně přesun na ten bod Glasgow, tuším, tak jak se to jmenovalo, tam zase za nás cajk, potom jak tam byly trochu ty zmatky stáhnouce, tak tam jsme chvilku seděli v plechovce pod střelbou, přemýšleli jsme, jestli si troufneme vylíst, nebo tam radši budeme zalezli a bezpečí. Pak jsme vlastně pomohli té
dvojce, trošku jsme je vyléčili, tady děkuji Hirovi za odběhnutí a asistenci. Dotáhli jsme to pak vlastně na ty další body, na ten Manchester tuším. Tady v těch budovách, chyba z mojí strany, poslal jsem Bílou trošku moc dopředu, nestihl jsem to pak odvolat, protože bez vysílaček, tak bohužel první ztráta v Alfě, což je Peter, no a pak de facto hrdiný přesun. Komunikace všechno za mě v pohodě, na vysílačce s malou, s 113 úplně v klidu, myslím si, že profa tam většinou se pohyboval tak, jak uznal za vhodný. Já jsem si jenom čekoval, v jakém stavu, případně jsem se ho někam poslal, tak maximálně, jestli to pro ně nebylo moc pomalý a neakční, protože, jak říkám, žili se svým životem. Jinak za mě fakt super, skvělý tým, bylo mi ctí a potěšení mám velet. Tak za bravo, co říkal, tam to opravdu fungovalo, velitelstva na výbornou, nebyl sebe menší problém, ta komunikace tam byla vždycky o nějaké vzájemné domluvě, Velik potom rozhodl, tak se tak konalo, takže ty úkoly jsme plnili, myslím si, že bez problémů, přesuny absolutně v pohodě, žádnou krizovku jsme neměli až na konci, kde nás Petra tam nastřelil jeden, jinak vždycky jsme to měli pokryté a když vyběhl i jeden osamocený, tak ho další kři sundali, takže tam to fungovalo úplně bez problémů.